Ahoj lidi! Aplikace křivkových integrálů v rovině už umíme, takže postoupíme o úroveň výš a podíváme se na aplikace křivkových integrálů v prostoru. Jdeme na to! Jako dobrý příklad křivky v prostoru, se kterou se budeme často setkávat, nám poslouží šrobovice. Šrobovice tu celkem dobře známe. Je to vlastně typ křivky, který, když se na něj podíváme z vrchu, tak to vypadá, jako by ty body neustále na ní opisovaly kružnici ale z boku vidíme, že když ponídeme, tak ty body postupně zvyšují svoji zetovou souřadnici. A tomu odpovídá i její zápis. x a y vypadá velmi podobně tomu zápisu, jako známe z polárních souřadnic nebo z parametrizovaného zápisu kružnice, kdy tu máme poloměr, tady jsou v tomto případě 1, to vidíme i zde, krátko kosinus po případě sinus t. Zetová souřadnice ale nezůstává konstantní, protože kdyby ano, jednalo by se o kružnici. Tady se postupně zvedá s tím, jak tu šroubovici otáčíme. A tady vidíme, že máme jeden, dva závity, tím pádem tady by její meze šly od nuly a dvě otáčky to jsou vlastně čtyři pi. Na této křivce si uděláme takový odrazový mustek pro ty aplikace. Začneme těmi aplikacemi, kdy se integruje nějaká skalární funkce. Délka křivky a hmotnost křivky se téměř neliší od těch dvě aplikací. Furt je to integrál z jedničky ds nebo integrál z hustoty ds. Akorát u té hustoty už ta funkce není proměná dvouproměných x, y, ale x, y, z. Kdybych aspoň naznačil, jak by se tohle počítalo, tak ds víme, že se počítá přes derivace. Potřebujeme znát dx, dy, dz. Když zderivujeme ta vyjádření, tak dx bude minus sinus t, dy, jo, dt, abych ještě nezapomněl, dy bude kosinus t, dt a dz bude 1, dt. No a ds, víme, že je z té aplikace Pythagorovy věty, dx na druhou, plus dy na druhou, plus dz na druhou. Tím pádem, tady bych dosadil, protože tady máme dva oblouky, tak meze budou 0 až 4 pi nechám tu jedničku, no a tady by měl být vlastně sinus na druhou t, plus kosinus na druhou t, plus 1, to celé dt. Sinus na druhou t plus kosinus na druhou t to je 1 plus 1 to je vlastně 2. Takže takhle by vypadal v základu ten integrál. Jenom bych zintegroval a hrubým odhadem bych řekl, že tady vznikne 4p odmocnina z 2. To by byla délka a tady tedy šroubovice. šrobovice. U hmotnosti by se to počítalo podobně, v závislosti na tom, jaká funkce by se zde nacházela. Další aplikace, která stojí tak trochu na hraně mezi aplikacemi v prostoru a v rovině, je vypočet válcové plochy a její velikosti, která vzniká mezi křivkou a nějakou funkcí. Křivka, o které se bavíme, je dvojrozměrná. Vidíme, že je tady v postavě v rovině XY, a nemusí být nutně uzavřená, jako máme tady. Může být klidně i neuzavřená. Potom tady máme funkci, jejíž graf je prostorový. Jo, ta funkce je proměna x, y. A teďka, pokud já z té křivky kolmo vzhůru vstyčím, nechci říct úplně paprsky, jo, ale e, zároveň taky nechci říct úplně válec, protože nemusí to nutně ta, ta, křivka být kružnice. Ale když prostě kolmo z každého toho elementu vstyčíme e, nějaký malý obdelníček, tak nám to ve výsledku dá, že takovéhle těleso, No, a ta aplikace umí udělat to, že spočítá povrch tohodle v tomto případě zkoseného válce, který je mezi tou křivkou a z vrchu je omezený tou funkcí. Jak to ten křivkový integrál dokáže spočítat? No, když si na té křivce vezmeme nějaký element nekonečně krátké délky, třeba, no, tady toto, to by mohlo být ds a tomuto elementu přiřadíme hodnotu, která je daná tady tou funkcí, což je vlastně tady ta modrá, tak co se geometricky stane? Tady toto je nějaký délkový útvar a když ho vynásobíme tou funkční hodnotou, která je vlastně tady reprezentována tady tímto bodem, tak tady dostaneme takový hodně malý obdélník. No a když plochu tohoto zjistím přes celou tu křivku, zjistím uh, velikost těch obdélníčků pro všechny takové krátké elementy, tak po sčítáním, tedy integrací, dostanu velikost této válcové plochy. Zápis té modré roviny vypadá takto, 3 0,5x plus y, no a tady ta kružnice má poloměr 2, takže její parametrický zápis vypadá takto a pro ten ds budu potřebovat znát dx a dy. Já tady musím znova zdůraznit, že se jedná vlastně o integrál v rovině, o ten křivkový integrál, i když ta aplikace je vlastně prostorového charakteru. Je to vlastně něco podobného jako dvojný integrál. Ten taky se integroval přes rovinu, akorát jeho aplikace, na které jsme si to odvozovali, byla jako vypočet plochy pod nějakou prostorovou plochou. Takže pokud DS je. Odmocnina dx na druhou plus dy na druhou, tak tady dostaneme 4 sin na druhou t plus 4 kosiny na druhou t. Když vytnu čtyřku, tak dostaneme 4 krát sinus na druhou plus kosinus na druhou, což je 1. No a odmocnina ze čtyř, to se rovná dvěma. Takže ds je 2 dt. Pokud budeme následovat definici toho integrálu, tak já bych tady měl zintegrovat tu funkci, kterou máme zapsanou zde. Takže 3 minus 0,5x, ale x -ko je 2 kosiny t, takže tady dáme 2 kosiny t plus y. y je 2 sin t. 2 0,5 to je 1, takže to tu můžeme umáznout. No a to bych měl celé vynásobit ds, což je 2 dt. Meze odpovídají těm mezím křivky k a protože se jedná o kružnici, tak budeme integrovat od 0 do 2p. Fajn, tu dvojku si můžu vyhodit klidně. Před integrál integraci dostanu 3t minus tečka sinus t minus 2. Kosinus T, v mezích od 0 do 2π. Když dosadíme, tak sinus 2π to je 0, kosinus 2π to je 1. Tady máme sinus 0, zase to je 0, kosinus 0 to je 1. No a minus 2x1, minus minus 2x1, to se zase vynuluje. Jo, takže tohle to celé deduháje. A velikost té válcové plochy, je tedy 2 x 3 x 2, to je 12 π. Nějakých jednotek čtverečních. Pokud bychom se podívali do skript na vzorce pro vypočetele té aplikace, tak bychom se taky mohli setkat s tímhletím vztahem, který mi vlastně popisuje, jak vypočítat tu válcovou plochu, když je ohraničena nejen z vrchu, ale i ze spodu nějakou funkcí. A na to se můžeme podívat třeba zde, když si krom té roviny tady přidáme ještě tenhle ten paraboloid. Tak já ho vypnu a tady máme zase tu řídící křivku, to je naše kružnice a když tady zase vrátím zpátky ten válec, tak on je z vrchu ohraničený tou rovinou a ze zase tím paraboloidem. Velikost té válcové plochy, která je mezi těmito dvěma plochami, nám vypočítá ten vzorec. Když v aplikacích postoupíme dál, tak další klasika je vypočet polohy těžiště. Těžiště je že bod, který představuje jakýsi hmotný střed, ať už to je uh, nějaká 2D oblast, 3D oblast, těleso, nebo v tomto případě křivka. No a ten bod má svoji x-ovou, y-ovou a z-ovou souřadnici. No a každá z těch souřadnic se počítá jako podíl. A tohle je novinka statického momentu k rovině a hmotnosti. My jsme u 2D křivek byli zvyklí, že tam ten statický moment je k ose, ale tady je k rovině. Ten statický moment k rovině se vypočítá vlastně velmi podobně jako statický moment k ose u 2D, že to je vlastně integrál ze souřadnice krát hustota. Často ta hustota tam ani není, je tam vlastně tím pádem jednička a počítám pouze integrál z x, y a z. Kdybych to vlastně připodobnila ty křivce, tak pokud chci statický moment k rovině XY, což je vlastně tady ta spodní půdorysná, tak od každého bodu musím vzít jeho zetovou souřadnici. Jo, tam mi vlastně dává informaci o tom, jak ta křivka je vzdálená od té roviny a jaký k ní má statický moment. Hmotnost určit umíme a přes křivku prointegrovat XY nebo Z v případě s nějakou jednoduchou funkcí, to až takový problém není. No a podobně jako u trojných integrálů můžeme počítat momenty k rovinám k i k osám, tak i tady u prostorových křivek můžeme určit moment setrvačnosti k různým osám. Přičemž tady máme zase pomůcku, že když tu spočítat moment k ose x, tak integruji součet druhých mocnin těch zbylých proměných z na druhou plus y na druhou, po případě, pokud je tam nějaká hustota, tak to ještě pronásobím hustotou. Možná jste si všimli, že všechny aplikace, které jsme tu měli, byly ze skalárních funkcí. Vektorové funkce a křivkové integrály v prostoru dohromady můžou dát snad pouze vypočet práce po křivce a ten už jsme několikrát brali, jo? takže tady by to byla jenom lehká obměna o to, že bychom zde doplnili třetí souřadnici. Díky moc za sledování videa až sem. Pokud se ti líbilo, můžeš mu dát like. A pokud ti křivkové integrály dělají stále problémy, tak mám pro tebe i sbírku řešených příkladů. V téhle sbírce projedeme integrály prvního i druhého druhu spolu i s jejich specialitami. Takže s grinovou s integrály v potenciálním poli nebo s jejich aplikacemi. Takže křivkové integrály už pro tebe nebudou žádný problém. Měj se.